noci z 5. na 6. ledna 1977 zahájila policie jakousi menší mobilizaci, jejímž výsledkem bylo naše známé přepadení následujícího dne v poledne. Byl to zřejmě závod s časem, který jsme o několik hodin prohráli. Ve čtvrtek 6. ledna ráno ke mně přijeli Ludvík Vaculík a Pavel Landovský, kterého jsme požádali o řidičské služby, protože jsem měl nepojízdné auto. Odjeli jsme k příteli Zdeňku Urbánkovi, Pavel sjel do jeho bytu pro kufřík s kopiemi prohlášení a s obálkami, na nichž byly adresy všech signatářů, a u Zdeňka jsme všechno připravili k odevzdání úřadům a odeslání signatářům. Když jsme ráno vycházeli, všiml jsem si, že asi 100 metrů od našeho domu stojí auto s dvěma muži. Nechtěl jsem z toho však vyvozovat unáhlené závěry. U Zdeňka jsem ale už s jistotou poznali, že jsme sledováni. Kousek od jeho domu stála Volha s anténou a další vůz pravidelně projížděl jakýmsi parčíkem, který je proti jeho oknům. Věděli jsme, že nás budou teď už na každém kroku sledovat, ale prohlášení charty jsme samozřejmě chtěli odevzdat bez ohledu na tuto okolnost. Že nás přepadnou, jsme ovšem nepředpokládali, a proto jsme se neuchýlili k žádnému ze způsobů, jak zajistit, aby podpisové lístky byly zavčas ukryty a aby obálky signatářům byly odeslány nezávisle na našem předáním charty úřadům. Bylo to samozřejmě neprozřetelné. Když jsme kolem poledního vyjeli, začala nás Volha sledovat. Brzy jsme zjistili, že se v našem sledování střídá několik aut a že se svého doprovodu asi těžko zbavíme. Přesto se Pavel z jakési řidičské stižádosti o to pokusil zběsilým ježděním křížem krážem po Haunspalce, ale jediným ziskem těchto manévrů bylo, že aspoň část obálek jsme v okamžiku, když jsme se ocitli na chvilku sami, stačili v rychlosti nacpat do poštovní schránky. Na křižovatce za bývalým francouzským gymnáziem nás obklopilo několik aut, vyskákali z nich estébáci, zastavili na křižovatce provoz, začali na nás křičet a posléze nás donutili vystoupit. Rozdělili si nás do svých aut, vzali nám tašky se všemi našimi věcmi a odvezli nás do Bartolomějské. Bylo nám v tu chvíli jasné, že prohlášení charty vládě, federálnímu shromáždění a ČTK už nepředáme. A byli jsme dost rozmrzelí z naší nešikovnosti, jejíž vinou měla policie lepší kořist, než zřejmě očekávala. Zmocnila se nejen 200 kopií prohlášení, ale především adres všech signatářů. To přepadení za bílého dne se podobalo scéně z nějakého kriminálního filmu. Kolem jdoucí se zastavovali a pravděpodobně měli dojem, že jde o skutečné natáčení, neboť uprostřed toho chumlu mohli vidět obecně známou tvář herce Pavla Landovského. Když nás odváželi do Bartolomějské, pomyslel jsem si, to nám ten boj za lidská práva pěkně začíná.